Tady jsme ubytovaní. V Prybisku. Hotel Prybisko. Je brána. Naše auta. Tam je vidět hory, kde jsme byli dnes. Tady to vypadá takto. Běž, nespoň jsem postav se do vchodu. Ještě točíš furt tam, jo? Ano, stále. Dobrý den. Tady bude. Jo, tady je to lidé! Tak je to lodě budu. Proč ty nevíme, no čerka, dobrý den. Dobrý den. No tady máme. Jídlo. Krpem. Tak potom daj si nějakou vodu, dobré. Hory. Krp. A tady se mě líbilo. Strašně moc pěkný obrázek. Tady jsme, ale podíváme se, jestli bude vidět. Trošku blíž. No je tma. No, někde se to tady rozjíhá. Co děcka, jak to jde? Dobré? To? To nic, víš čo? Takže bys mi už jako robili, že ono. A tady máme pokoje na vrchu. Doleva. My jsme tady. Můžu dál? A toto je náš pokojík. Náš pokojík. Jak je výhled tady, ukážeme. No, paráda.